Začal s tím vlastně v Izraeli Jan, kterému začali říkat křtitel. A zavazuješ se, že z Boží milosti a moci budeš žít v souladu s učením Bible? Ano. Náš dobrý Pane Bože, já ti chci děkovat za to, že se stal člověkem, aby si naše hříchy, naše nezdary vzal na sebe. Milý Roberte, na vyznání tvé víry tě křtím ve jméno Otce, Syna i Ducha Svatého. Amen.